Vítejte u dnešního videa. Rusko je obrovská země. Žije zde 144,5 milionů obyvatel a na rozlehlém území se nachází mnoho zajímavých míst, ať už v pozitivním či negativním smyslu. V dnešním videu jsem si pro vás připravil 5 děsivých zajímavostí o Rusku. Projdeme si tajná a nebezpečná místa, anebo si posvítíme na ruské nešvary a hrozby. Tak se pohodlně usaďte a začínáme. Páté místo. Jezero smrti. Po světě se nachází mnoho neuvěřitelně znečištěných míst a jedno z nich je i jezero Karačaj. Stačí pouhých 5 minut na břehu tohoto jezera, aby vaše tělo schytalo smrtelnou dávku radiace, na kterou během několika příštích dnů až týdnů zemřete. Za hodinu pobytu na břehu obdrží vaše tělo takovou dávku, že už neodejdete po svých a nedočkáte se večera. V 90. letech minulého století bylo toto jezero prohlášeno za nejvíce znečištěné místo na celé planetě. A za všechno nese odpovědnost jaderný závod Majak, který v těsné blízkosti jezera od roku 1948 zpracovává jaderné palivo. Toto místo se dokonce zapsalo do dějin jako místo konání jedné z největších katastrof ve spojení s jadernou energií, kdy 29. října 1957 vybuchla nádrž na skladování nebezpečných látek a zamořila okolí. Abychom se však vrátili zpět k jezeru, vodní plocha se během let stala rychlým a jednoduchým místem, kam směřovala většina radioaktivního odpadu ze závodu. A až do 90. let to vůbec nikdo neřešil. Mezitím lidé žijící v blízkosti tohoto jezera trpěli zvláštními druhy nemocí. Doktoři pořádně ani nevěděli, nebo nemohli pacientům sdělit, že se jedná o nemoci spojené s radioaktivním zářením. V dnešní době je jezero zalito betonem a většina jaderného odpadu je ukryta pod touto betonovou vrstvou. I tak je ale pobyt poblíž jezera nesmírně nebezpečný. Čtvrté místo. Moskevské metro. Moskevské metro patří k jednomu z nejrozsáhlejších systémů tohoto druhu na světě a je základní páteří celé dopravy ve městě. Ovšem kromě tohoto veřejně přístupného metra, které se rozprostírá pod hlavním městem, by se o několik desítek metrů pod ním mělo nacházet i další tajné metro. KGB pro tento systém používá krycí název D6 a obecně se síť označuje jako Metro 2. Nikdo o něm dodnes neví přesné informace, ale povídá se, že se s výstavbou začalo během Stalinovy éry a je využíváno až do dnešních dnů, kdy se o něj stará Ministerstvo obrany ve spolupráci s dalšími institucemi. Metro 2 by dokonce mělo být i delší než veřejné metro, protože spojuje několik významných bodů, jako například Kreml, sídlo tajné služby FSB, letiště Vnukovo 2, anebo podzemní bunkr Ramenky. I přesto, že na jeho výstavbě se museli podílet stovky, ne-li tisíce pracovníků, a v minulosti se dokonce našlo několik odvážlivců, kteří existenci metra potvrdili, dodnes jeho existenci vláda oficiálně popírá. Třetí místo. Uzavřená města. Termín uzavřené město znamená oblast, ve které platí přísné omezující podmínky pro pohyb a pobyt osob. Většinou se jedná o města, která mají strategický význam a jsou v nich sídla nejrůznějších vládních, vojenských a výzkumných organizací. Pohyb osob do uzavřené oblasti i ven z ní je přísně kontrolován. Cizinci mají většinou vstup zcela zakázán a občané Sovětského svazu musí mít zvláštní povolení jak pro vstup, tak pro opuštění oblasti. Všichni noví občané musí projít bezpečnostními prověrkami. Některá uzavřená města tedy byly i fyzicky uzavřena plotem s osnatým drátem a monitorována ozbrojenými strážemi. Dodnes v Rusku existuje 42 těchto uzavřených měst s celkovým počtem 1,5 milionu obyvatel, o kterých se veřejně ví, že existují. Ale pak je zde údajně dalších 15 měst, jejichž názvy a lokace ruská vláda dodnes nezveřejnila a vlastně ani nepřiznala, že existují. Druhé místo. Palubní kamery. V
dnešní době asi každý, kdo má připojení k internetu, už někdy viděl šílené záběry z ruských silnic. A z videí různých dopravních nehod, provázených ruskými nadávkami a výkřiky, to vypadá, že snad každý řidič v této zemi má v autě kameru. Víceméně to je i pravda. Mnoho ruských řidičů kamery skutečně používá, a to na vlastní ochranu. Řízení v Rusku je hazardním sportem. Minulý rok tam při dopravních nehodách zemřelo 28 000 lidí a v tom si našlo přivýdělek i mnoho podvodníků. Jejich typickým činem je doslova padnout pod kola přijíždějícího vozu. Poté přivolají záchranku a snaží se z pojišťoven dostat odškodné. Pro řidiče, který je v celé věci naprosto nevinně, jde pochopitelně o značně nepříjemnou situaci. A mít záznam celé nehody jasně dokumentující, že chodec nebyl sražen, ale vrhnul se pod kola vozu sám, může být důkazem k nezaplacení. Protože nebýt kamery, kdo by za srážku chodce asi tak mohl? První místo – alkohol. Když řekneme Rusko a alkohol, ihned se většině lidí vybaví vodka. Tento alkoholický nápoj Rusko proslavilo po celém světě. Nicméně ukazuje se, že má i své stinné stránky. Z údajů statistik Ruské spotřebitelské inspekce vyplývá, že alkohol, zejména ten tvrdý, je důvodem předčasné smrti zhruba 500 000 ruských občanů ročně. Za úmrtími připisovaných alkoholu stála ve 28% případů zranění, a to například v důsledku automobilových nehod, sebepoškozování či násilí na lidech. Za 21% úmrtí byly zažívací potíže a v 19% souvisely s kardiovaskulárními nemocemi. Zbytek připadal na infekční choroby, různé typy rakoviny, mentální potíže a další zdravotní problémy. Možná tedy i díky alkoholu je v Rusku průměrná délka života 71 let, což je o 7 let méně než například u nás v České republice. Děkuji, že jste vydrželi až do konce. Pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně nezapomeňte dát like nebo odběr, aby vám už nic neuniklo. Já se s vámi pro dnešek loučím a vidíme se zase brzy u dalšího videa.